Velmi často si přejeme, aby se k nám ostatní chovali lépe, aby nám projevovali víc respektu, víc lásky, víc pozornosti, víc úcty. Chceme víc úcty od partnera, ale i třeba od svých rodičů, od svých kolegů, spolupracovníků a podobně. A jestli pak víte, jaká je nejrychlejší cesta k tomu, aby nám ostatní projevovali víc lásky, víc respektu, víc pozornosti. Uděláme to nejsnáze tak, že začneme lépe naslouchat sami sobě. Protože to, jak k nám přistupují ostatní, jenom odráží to, jak přistupujeme sami k sobě. A když tady máme pocit, že nám ostatní například překračují hranice, je velmi důležité se zastavit a nejenom korigovat tu druhou stranu, což pochopitelně můžeme ozvat se, když nám někdo překračuje hranice, ale já doporučuji podívat se ještě hlouběji. A sice podívat se na to, kde například já sama sobě překračuju hranice, kde nerespektuju svoje limity, kde přehlížím svoje potřeby, kde nerespektuju svou sílu a například potřebu odpočinku. Protože, znovu to opakuju, to, jak k nám přistupují druzí, z drtiny, z velké části, z většiny části, je opravdu odrazem toho, jaký vztah máme nastavený sami k sobě. A já k tomu mám jeden krásný příběh, kdy jsem nedávno v ženské skupině facilitovala takové sdílení, no a jedna z žen sdílela svůj příběh. Ona říkala, no, moje tchyně, ona mi vždycky do všeho hrozně kecala a nikdy nebylo dost dobrý. Pokaždý, když přišla k nám na návštěvu, tak nadávala, jaký mám nepořádek a že něco není dost dobrý a prostě byla velmi, velmi kritická. A já už jsem potom sama cítila, že nemám sílu udržovat tu domácnost perfektní, že prostě potřebuju vydechnout, potřebuju si odpočinout, je toho na mě moc, nezvládám. A tak jsem nastoupila do toho, že jsem právě neměla věci perfektní, že jsem měla trochu nepořádek, že to nebylo tak skvělé, jako jsem byla dříve zvyklá to udržovat. No a ona o to víc na to útočila, vždycky na to upozorňovala. A ta žena pokračovala, trvalo to tak dlouho, dokud jsem já sama v sobě nezačala být v klidu s tím, že je to v pořádku a že mě to nevadí. Protože i když jsem v té první fázi vypnula úklid a měla jsem zkrátka větší chaos v domácnosti, tak já sama jsem s tím nebyla v klidu. A až když se změnil můj vlastní postoj, tak ona najednou neřekla ani ň. A tohle je tak pravdivé a osvědčuje se to v mnoha různých situacích a ohledech. Proto říkám, když máte pocit, že vás například druzí dost neoceňují, zeptejte se sami sebe. Oceňuju se já? Když máte pocit, že vás druzí kritizují, je to příležitost podívat se, kde já v tichu uvnitř sebe kritizuju sama sebe. Když vám druzí něco nedávají, zeptejte se sami sebe, jestli vy si dodáváte to, co potřebujete. Když vám partner nebo někdo další nevěnuje svou pozornost, je důležité se zeptat sama sebe. Dávám si já pozornost? Dávám pozornost tomu, co cítím? Dávám pozornost tomu, co potřebuji? Naplňuji své potřeby? A v tomhle ohledu nám druzí můžou být úžasným zrcadlem, protože tam si všimneme daleko s nás, když nám něco vadí, když je nám smutno, protože si nás někdo nevšímá, když je nám nepříjemně, protože nás někdo kritizuje. A já moc doporučuju se v takových chvílích zastavit
a říct si, kde si já nevšímám sebe, kdy já kritizuji sama sebe v duchu. No a to už je i ten bod zvratu, kdy můžeme začít korigovat svoje vlastní nastavení vůči sobě. A začneme přemýšlet, aha, tak jak bych k sobě mohla být laskavější? Co bych pro sebe mohla udělat? Jak bych k sobě mohla být jemnější, trpělivější? Jak bych sama sebe mohla lépe ocenit? Za to, co jsem dokázala, a ne za to, co se mi nepovedlo. A není to záležitost na jeden den, není to záležitost na jedno uvědomění, protože my v sobě máme zakořeněné návyky. A mimochodem, ty hlasy, ty kritické hlasy, které v sobě uvnitř nosíme, jsme nestvořili my sami. Většinou to jsou hlasy našich rodičů, nebo našich vychovatelů, nebo dalších lidí v našem životě, které jsme zvnitřnili, kterým jsme tak uvěřili, že je považujeme za naše vlastní. Ale v té první fázi my jsme je slyšeli někde venku. My jsme slyšeli nebo pochopili, aha, já nejsem dost dobrá tak, jak jsem. Musím něco změnit. A třeba to byla i chybná interpretace, ale většinou jako děti takovým tvrzením nebo pochopením na velmi hluboké úrovni uvěříme a pak máme tendenci se k sobě chovat tímto způsobem, který mnohdy není oceňující a není podporující. Ale nikdy není pozdě. A proto i tohle se dá změnit. Jak? Tím, že se začnu zastavovat. Tím, že si začnu říkat, tak tenhle vnitřní hlas mě nepodporuje, čím bych to mohla nahradit. Jo? A důležité je si všimnout. Důležité je si všimnout, kdy nám například jede takové to, to si zase spackala, to se ti nepovedlo, to bylo trapný, tohle si nedokázala, tohle bys ještě měla, tohle nemáš hotový. A když si všimnu, že jede takový hlásek v hlavě, tak si říct, no a čím bych to mohla nahradit? A začneme nahrazovat. Třeba, tohle se ti povedlo. Tohle už je dost dobrý. A zbytek můžeš nechat být. A nebo uděláš jindy. A zkrátka začneme vytvářet jiný typ hlasu. Není to vždy jednoduché, pokud máme zakořeněnou sebekritiku, ale je to zcela možné. No a takhle to trénujeme. Den za dnem. Krůček za krůčkem postupně nahrazujeme ty kritické hlasy uvnitř nás hlasy podporujícími. A já jsem zmínila, že velmi často se tyto vnitřní hlasy rodí, když jsme ještě děti. A velkou roli v našem sebepřijetí tím pádem hrají naši rodiče, máma a táta. Protože oni, když jsme děti, jsou pro nás ti bozy. Oni jsou pro nás celý vesmír a my jim bezmezně věříme. A například, když se na nás zlobí, tak my se ve výsledku v tom raném věku nezlobíme na ně, že oni jsou nespravedliví. My se začneme zlobit na sebe. My někde uvnitř sebe začneme mít pocit, aha, tak já nejsem hodná lásky, se mnou je něco špatně. Takhle to vyhodnotíme, když jsme ještě velmi malé děti. A začneme odsuzovat nikoli rodiče, ale sebe. Později samozřejmě můžeme začít odsuzovat i rodiče, ale v tom ranějším věku my rodiče bezmezně milujeme, i když jsou na nás třeba velmi zlí. A jak s touhle dynamikou zacházet? Já se potkávám s mnoha ženami, které mají velmi složitý vztah s mámou anebo s tátou. Mají celoživotně pocit nepřijetí, kritiky, zkušenosti, jakože máma mi do všeho pořád kecá, nikdy není nic dost dobrý, nebo pro tátu nikdy není nic dost dobrý, nebo on si mě nikdy nevšímal a tak dále. Nebyl tam, nebyla tam. A je dost pravděpodobné, že i tví rodiče, ať už méně nebo více,
nebyly zkrátka ti ideální, nedali ti vždy vše, co si potřebovala. A to je přirozené, je to nevyhnutelné. Ale já jsem poznala i ženy, které měly opravdu velmi bolavé zkušenosti, které byly spojeny i s týráním. A bylo to opravdu velmi bolestné. Navzdory tomu je možné vytvořit si ke své mámě a tátovi i láskyplný pozitivní vztah. Ať už ten rodič žije nebo nežije, ať už se chová jakýmkoliv způsobem. My můžeme měnit a měli bychom udělat maximum pro to, abychom se dostali do klidu a míru, co se týká vztahu k vlastní mámě a k vlastnímu tátovi. I když na nás byli třeba jakkoliv zlí, nebo si nás nevšímali a zanedbávali nás, dali nám dar života. A zkrátka dělali to nejlepší, co uměli, i když to někdy mohlo vypadat hrozně. Proč je důležité uzdravit vztah k mámě a k tátovi? Proč je důležité být v míru? No, kvůli nám samotným. A já vím, že někdy skrz tuhle přeměnu se pak změní i vztah mámy nebo táty k nám samým. Že tím, že se něco změní uvnitř nás, oni se najednou začnou chovat jinak. Slyšela jsem to vyprávět už z úst mnoha žen, které říkaly, wow, najednou máma, táta jsou normální, jsou příjemní, hezky se se mnou baví. A není to tak, že bych musela po chvilce návštěvy hnedka odcházet, baví nás to spolu. A k tomu dochází, když změním něco uvnitř sebe. A ne vždy se to projeví i navenek, ale i tak je možné najít klid a mír a vděčnost vůči svým vlastním rodičům. A je to velmi důležité i pro naše vlastní přijetí, pro přijetí sebe. Obzvlášť pro nás ženy ve vztahu s mámou, protože někde hluboce uvnitř sebe máme takovou zprávu. A ta zpráva říká, seš jako ona, protože my pocházíme z naší mámy. A může docházet i k tomu, že čím víc se snažíme nebýt jako ona, tím víc se jí v některých ohledech můžeme podobat. A když pochopíme její příběh, to, co ona v životě prožívala, to třeba i jak těžká období procházela, nebo to, jaké ona měla dětství, tak nás to může víc otevřít. Otevřít nám oči vůči tomu, jaký příběh ona má za sebou, jak ona prožívá svět. A i pak třeba lépe rozumíme, proč se někdy mohla projevovat bez citu. Další část, která je velmi důležitá pro sebe přijetí, je soulad se svým vlastním tělem a se svými pocity. A já zmiňuji obojí jedním dechem, protože tělo a pocity souvisí. My své pocity prožíváme ve svém těle. A tělo, wow, to je velmi bolavá a velmi složitá kapitola pro ženy. Proč? Protože jsme od malička vedené k tomu, abychom se na své tělo dívali zvenku a kriticky. Abychom se pozorovali, jestli máme tu správnou normu, a jestli jsme dost štíhlé, jestli nejsme moc hubené nebo moc tlusté, jestli máme ty správné tvary, jestli máme to správné oblečení. A velmi mnoho dívek a později žen opravdu převezme ten pohled na sebe zvenku a ptají se sami sebe, vypadám dobře, namísto cítím se dobře. A tohle bych vám chtěla dát jako další inspiraci. Když si například zkoušíš nějaké oblečení a díváš se na sebe do zrcadla, tak se neptej jenom vypadám dobře, ale cítím se dobře, protože to je na prvním místě. No a když jsem u toho cítění, tak je velmi důležité, abychom byli pozorné a citlivé vůči tomu,
co se v nás odehrává. A tady chci zmínit, že máme obrovsky, ale obrovsky silný vzorec potlačovat své pocity. Někde v duchu si říkat, že to, co cítíme, že na to vlastně nemáme právo, že to ruší. Možná to souvisí i s naší výchovou. Třeba jste také jako děti slyšeli nebreč, nemáš důvod, nebo jednu ti vrazím, ať máš důvod. A je tady mnoho dalších vlivů, které nás mohly vést k tomu, že když nám bylo smutno, snažili jsme se to nejenom nevyjádřit, ale dokonce i necítit a být veselé, navzdory tomu, že nám bylo těžko na srdci. A nebo když jsme frustrované a něco nás nazlobí, tak se snažíme být milé, být v pohodě. Mnoho žen se o to snaží v partnerství, v práci. Být v pohodě, být v dobré náladě, moc nerušit, neobtěžovat. Když mi něco vadí, tak si vysvětlit, že na to vlastně nemám právo a tak dále a tak podobně. A tady je opět důležité pochopit a naučit se žít, že já mám právo na to, co cítím. I když k tomu třeba nemám logický důvod. Ale to, že se ve mně něco odehrává, je důležité. A přestože jsme třeba jako děti slyšeli nebreč, nemáš důvod, a teď jako dospělé si můžeme něco podobného přehrávat ve své hlavě, tak jako dospělé také můžeme udělat změnu. A té části v nás, která je smutná, říct třeba, to je v pořádku, že jsi smutná, i když nevíš, odkud se ten smutek bere, ale máš právo ho prožít, procítit, ulevit si v slzách. Jsem tady s tebou. A vlastně v duchu sobě děláme toho láskyplného rodiče, který tu část v nás, která je zraněná a smutná, jakoby obejme a láskyplně přijme a ochrání. A to je nesmírně důležité, abychom se naučili dělat vůči sobě. Abychom se naučili být sami sobě láskyplnou průvodkyní. Přijímat se ve všech svých pocitech. Zastat se sama sebe. Starat se o to, abychom se cítili dobře ve svém těle. S láskou přijímat své tělo. Najít mír ve vztahu k mámě i k tátovi, ať už máma s tátou ještě žijí, anebo ne. A vést podporující vnitřní dialog a nikoli sebemrskačský. A tohle vše se potom naprosto zásadním a silným způsobem začne odrážet ve všech oblastech našeho života, ve všech našich vztazích, v tom, jak se cítíme, začne se to odrážet v tom, kolik máme hladiny energie, nakolik si věříme, nakolik si dovolíme naplňovat své nápady, myšlenky, záměry a přání. Odrazí se to i v tom, nakolik jsme produktivní. Protože když si nevěřím a něco mě napadne, tak nic neudělám. Když si věřím a něco mě napadne, tak jdu a udělám to. A nestrácím energii. Získáváme obrovské množství energie navíc, protože tu energii nespotřebováváme na ten vnitřní boj. A v neposlední řadě se to odrazí i v naší sexualitě. Protože si dovolíme být mnohem otevřenější. Protože když sami za sebou stojíme, tak si dovolíme být i zranitelnější. A je to právě otevřenost a i ochota ke zranitelnosti, která nám dodává velkou sílu a obrovskou přitažlivost. Protože díky té otevřenosti narůstá život v našem těle. A díky zranitelnosti můžeme vstupovat do intimnějšího kontaktu. Když máme intimnější kontakt se sebou samou,
tak můžeme mít intimnější kontakt i s partnerem. A to je výživa pro sexualitu, pro intimitu, pro hloubku, pro žitku. Já vám všem moc držím palce, abyste v každém aspektu svého života dokázali být vůči sobě laskavé, přijímající, trpělivé a podporující. A věřte mi, že ostatní vám to budou zrcadlit takhle rychle. A pokud byste si přáli na této cestě ještě víc podpory, ze srdce vás zvu do trilogie Láska je tvůj zdroj, což je online cesta pro ženy s mou aktivní živou podporou, kde vás krůček za krůčkem inspiruji a provázím, abyste to, o čem tady mluvím, dokázali lépe prožít a udělat z toho stabilní součást svého života. A vím, tento kurz prošly už tisíce žen a řada z nich se k jeho obsahu i po několika letech vrací a píšou mi, že si znovu pouští meditace, že to je pro ně připomínka a podpora. A také vím z jejich příběhů, jak se někdy až naprosto dramatickým způsobem zlepšily vztahy s jejich bližními a zlepšila se jejich sebedůvěra, zlepšilo se to, jak se v životě cítí. A já si moc přeju, aby každá z nás jsme byli rozzářené, spokojené, šťastné a naplněné. A bude mi ctí být i na této cestě tvou podporou a inspirací a průvodkyní.